Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se tady dnes znovu společně a dnes proto, abychom se podívali, co nám přináší letošní období ryb, tedy období ryb roku 2023. Dneska mám v plánu, jestli to potom vyjde, uvidíme, rozdělit to povídání do takových třech etap. V první řadě se podíváme společně na takové ty zajímavé dny, jako je novoluní a úplněk, co se tam dá v souvislosti s těmi energiemi očekávat. To novoluní je poměrně blízko, úplněk ještě docela daleko, ale ono se dá nahlédnout z tohohle místa, teď tady v časoprostoru, na celé to období, na tu osu a určitý podíl nebo množství klidu či neklidu, které tam lze očekávat. Takže na to se podíváme. Potom se dnes chviličku budeme věnovat tomu, co jsou to karmické závazky a karmické vzorce. A jenom tak v krátkosti se budu snažit zjednodušeně tyhle termíny přiblížit. A zase je to moje slovní zásoba, můj úhel pohledu, moje zkušenosti. Můžete mít klidně jiné. A pak právě tím tématem ryb je práce s těmi karmickými vzorci. Ani ne tak u jednotlivců, jako spíše u lidstva jako celku. Takže i proto my se tam podíváme na to, jakým způsobem souvisí období ryb s věkem ryb, který bychom měli mít za sebou, ale tak úplně nemáme právě v souvislosti s těmi karmickými vzorci, které si tam jako lidstvo neseme. Já uvidím, kam všude mě to pustí, tak jako vždycky moje práce, byť je nějakým způsobem částečně naplánovaná, je především vedená, je channelovaná a hodně to samozřejmě ovlivní vaše potřeba, to, co vy potřebujete vědět. Celkově jenom lze říct, že to téma, které souvisí s obdobím ryb, je velmi široké a zahrnuje mnoho dílčích témat. A já se tady pokusím dneska to trošku zkomprimovat, tak aby to bylo uchopitelné v rámci toho času, který tady máme na to vymezený, aby to bylo udržitelné v rámci pozornosti, kterou tomu můžeme věnovat. Tohle téma v sobě nese celou řadu dílčích témat, kterým se potom věnuji třeba na svých seminářích. My tady dneska určitě zabrousíme do paradigmatu druhého tisíciletí, které právě přetahujeme způsobem myšlení do té přítomnosti a ono je vytvářeno především vlivem monoteistických náboženství, což jsou velmi rozsáhlá témata, která je lépe uchopovat ve skupinách, kde je k němu možné vést diskuzi aktuální. Ale přesto se budu snažit částečně se o tom zmínit, protože to je proto naše dnešní prožívání a právě proto období ryb velmi důležité. Začnu tedy těmi dny, jak jsem říkala, celé období ryb začíná poměrně brzo, už 19. února a novoluní potom 20. února opravdu odstartuje, jako vždycky, tu energii rybí velmi silně. Úplněk bude v Paně 7. března a když se teď z toho místa, kde jsem teď v časoprostoru dívám, tady do těch dvou významnějších dní, tak je nevnímám nějak silně energeticky odlišné od zbytku období ryb. Tak jako třeba v období vodnáře letošním, ten lví úplněk byl opravdu velmi silný a když ta lví energie odezněla v tom vodnářském období, tak ten vodnář osamocený od toho lva jako se výrazně odlišoval energeticky. Tak během toho letošního období ryb, a opravdu se to týká zejména toho letošního období ryb, neplatí to pro ryby obecně, to ta jednotlivá období kolem novoluní a úplňku nevnímám jako energeticky výjimečně odlišná od zbytku toho období. Dívala jsem se tam, řekněme, po důvodu, proč celé to období vykazuje poměrně zajímavou jednolitost. Ovšem, nám by se líbilo, kdyby ta jednolitost byla klidem, ale kdyby tu jednolitost jsme vnímali z toho důvodu, že tam je jako takový klídek po celé období ryb. A díky tomu klídku ani to novoluní, ani ten úplněk nějak nevyčnívá. No ale ono je to spíš naopak.
Dá se očekávat, že celé to rybí období bude spíš vzrušenější. Ona je to období vodní a voda jsou emoce. A tudíž, jestliže celé to období je vzrušenější, pak ty dny energeticky silnější zapadnou v rámci nějaké výjimečnosti, protože můžeme říct, že celé to období ryb bude svým způsobem no, výjimečné, by se možná dalo říct, i když tam by bylo výjimečné vůči čemu. Po celé období ryb se nacházíme na ose s energií Panny. Jsme na ose ryby Panna. Panna je velmi zvláštní energie, která je velmi těžko individuálně identifikovatelná. Asi ze všech znamení se nejhůře dá říci, jaký atribut mají všichni třeba zrozenci v energii Panny. Tak jako u ostatních energií někdy je to jasné a každé té energii náleží jeden z těch atributů jako přednostní nebo takový zásadní. U té Panny se to určuje velmi těžko. O co se dá ale opřít u té Panny jednoznačně velmi silně je živel, s kterým je spojena a to je země. A ryby jsou znamením vodním. To znamená, ryby nám přinášejí hodně toho živlu vodního. Voda v nás jsou emoce, takže lze očekávat nějakým způsobem období, které může být emotivnější, to znamená takové vzrušenější. A ta Panna jako země ovlivňuje potom právě stav té rybí vody. To znamená, když bychom byli v období, myslím teď jako dlouhodobě, jako lidstvo, kdy ta země je klidná, energie a živlu země je klidná, pak by se dalo očekávat i, že ta voda, která leží na té zemi, je klidná. My ale víme, že země momentálně moc klidná není. Země je poměrně dost aktivní, i v té oblasti hrubě hmotné. Nedávno proběhnuvší zemětřesení v Turecku, v Sýrii a dalších místech. No ne, ovšem se píše, na ta silná zemětřesení probíhají často, téměř 7-8 do roka proběhne těch silných zemětřesení. Ne, ovšem se píše, protože ne všechna ta zemětřesení probíhají v oblastech, která jsou hustě osídlena. My se většinou dozvídáme o těch, která jsou samozřejmě spojená s velkými škodami, jak majetkovými, tak na lidských životech. A ta země, ale můžeme vidět opravdu, že aktivní je ta, řekněme, i horotvorná činnost země v té její yangové energii se zvyšuje a dá se očekávat, že se zvyšovat dále bude. To znamená, jestliže ta země je neklidná, země se třese, řekněme, tak samozřejmě i voda, která je na té zemi položená, se třese. Takže ta určitá vzrušenost, řekněme, celého toho rybího období je celkem logicky vysvětlitelná. Dá se očekávat, že celé to rybí období bude tímhle způsobem vzrušené. Já tam vnímám poměrně velkou emoční náročnost, která nemusí být individuálně nepříjemná. Když to řeknu úplně obyčejně, zaměřím se na lidskou energii v období těch ryb, tak tam vnímám velké množství slz. Hodně pláče, ale spousta těch slz jsou slzy radosti a dojetí. Vnímám tam jako velmi výraznou energii dojetí. Samozřejmě je tam i energie smutku, je tam energie bolesti, to je tam vždycky, když je tam hodně emocí, ale vnímám tam opravdu velmi silně zastoupenou i energii dojetí a takového překvapení, které je skutečně překvapením. To je asi zřejmě to dojetí, jo? Jenom tam hrám ještě slova, která mi tam jdou. Ono totiž čas ryb. Energie ryb je energie filozofů. Ryby a mágové jsou... Ryby a štíři jsou mágové. Štíři spíše v oblasti hmoty, ryby spíše v oblasti ducha. Čas ryb je čas filozofů a filozofie, to znamená paradigmatu, úhlu pohledu na svět a na sebe sama. A po celou tu dobu té osy, kdy jsme v těch energiích ryby a těch překlopených, odražených energií Panny, nás to může vést k tomu udělat si pořádek ve svém vlastním paradigmatu.
To znamená v tom individuálním osobním, kdy ale se nám to může lépe dařit skrze rozklíčování principů kolektivního paradigmatu. Protože tohle může být velmi odlišné. Ale dlouho to odlišné nebylo. Řekněme, že to, co nás stále jako hodně ovlivňuje, ale opravdu hodně, je něco, co by nás už ovlivňovat nemuselo. A to je paradigma druhého tisíciletí. My žijeme teď ve třetím tisíciletí. Vstoupili jsme v různých fázích různou silou do věku vodnáře. A tudíž bychom už mohli žít a vytvářet novou zemi novým paradigmatem z úhlu pohledu možností vodnářských. My si ale stále přetahujeme to období ryb, ten věk ryb, jo, ten, který trval těch 2500 let zhruba, tak jako teď jsme ve věku vodnáře na těch zhruba 2500 let, tak předtím jsme byli ve věku ryb. A my bychom mohli už se z toho více vymanit, z toho rybího vlivu. Ale nevymaňujeme se z něj. My si přetahujeme rybí energii díky paradigmatu, který zejména byl vystavěn během druhého tisíciletí, a my si to přetahujeme do té přítomnosti. Ono to ale v těch nových energiích jinak funguje. To znamená, že to paradigma, které vytvářelo světonázor, řekněme, že paradigma je vlastně světonázor, v tom druhém tisíciletí, tak fungovalo i pro jednotlivce. Kdežto to kolektivní paradigma, ten kolektivní světonázor, který tady ale pořád přetrvává a vychází z toho druhého tisíciletí, tak teď pro jednotlivce čím dál méně je platný a funkční. To zkusím říct ještě jinými slovy a jasně, protože mi je jasný, že teď jsem použila spoustu výrazů, které mně jsou jasné, protože je vnímám v tom kontextu, ale ne každý, kdo to vnímá stejně tomu, to může být teď stejně jasný jako mě. Já hledám slova, abych to uchopila co nejjasněji, nejsrozumitelněji, o co jde. Takhle, ještě vysvětlím ten rozdíl mezi karmickým závazkem a karmickým vzorcem. Já se pak vrátím k tomu paradigmatu druhého tisíciletí, protože tomu se asi budu věnovat dneska nejdéle. Karmické závazky a karmické vzorce vznikají jinak, mají jiný důsledky a jinak je také řešíme. Karmické závazky si vytváříme myšlenkami, které jsou verbalizované. Máme hodně myšlenek, hodně věcí nám probíhá hlavou, stále vytváříme zhruba 60 tisíc myšlenek za den, ale ne o všech víme. My si totiž všimneme až té myšlenky, která se nám překlopí do slov, to znamená, která je takzvaně verbalizovaná. Jakmile se nám ta myšlenka usadí do slov, tak si ji jednoznačně všimneme. Prostě nám hlavou běží nějaká slova, kterých si už jasně všímáme. Celá řada myšlenek, které nejsou verbalizované, nám probíhají ještě přes emoce a pocity. To znamená, že celou řadu myšlenek vlastně cítíme, to v nás vytváří nějaký pocit. Někdy se nám právě stává, že se nějak cítíme, máme nějaký pocit v dané situaci, nevíme proč, až potom vlastně se nám zverbalizuje, uloží ta myšlenka, která nám vytváří ten pocit do slov. A potom ji můžeme uchopit, pokud s tím také můžeme lépe pracovat. Myšlenky, které jsou uložené ve slovech, to znamená, které jako v té hlavě slyšíme ve slovech, mají větší sílu než ty, které se nám odráží pouze do pocitů. Mají větší sílu v tom smyslu, že jim můžeme a většinou jim věnujeme více pozornosti. My víme, že čemu věnujeme pozornost, tomu věnujeme energii. Myšlenky, které už vnímáme ve slovech, tak si jich všímáme a tím, že si jich všímáme, jim věnujeme pozornost, čili jim dáváme energii. A tam my potom víme, že máme tu možnost, když se nám ty myšlenky, které tam nabíhají z těch programů našich a vzorců, nelíbí, tak můžeme v té vědomé mysli ze srdce vytvářet myšlenky jiné a věnovat pozornost jim. To už je potom ten rozdíl mezi vlastně tou programovou, automatickou myslí a vědomou myslí. To máme tam všichni. Všichni tam máme obě. Všichni. Opravdu všichni. Jenom většina lidí s tou vědomou myslí nepracuje, protože nechce. Jo? A tam není žádná vnější zábrana. Tam opravdu
platí jediné pravidlo, když chci, tak můžu. Když chci myslet jinak, můžu myslet jinak. Ale pokud si to člověk neuvědomí, čili vědomě nepřistoupí k tomu, že chce, tak se to nestane. Ale může každý. Ty myšlenky, které jsou tedy verbalizované, které vnímáme ve slovech a věnujeme jim pozornost, tak tou naší pozorností, protože tou pozorností, jak jsme si řekli, tam posílám energii, tyhle myšlenky sílí. A když jsou silnější, já je víc slyším, víc jich všímám, také ve mně více vyvolávají nějaké pocity a já mám potom zase možnost je nějakým způsobem dále už rozvíjet. Tím, že na základě těch myšlenek tam posílám další myšlenky, vytvářím tam třeba nějaké předpoklady, domněnky, ne všechny domněnky jsou nezdravé, vytvářím tam nějaká očekávání, vytvářím tam nějaké plány, nějaké scénáře. Jo? Na základě těch myšlenek, kterým věnujeme pozornost, vlastně vytváříme vždycky v sobě nějaké scénáře. Je celkem jedno, jestli pozitivní nebo negativní, jestli jsou to scénáře do plusu nebo do minusu, jako takové jako krásně vizualizované nebo katastrofické. Je to vždycky směřování pozornosti. A někdy, a děláme to celkem často, si tady vlastně, když rozvíjíme určité myšlenky, vytváříme závazky. Že na základě rozboru vlastních myšlenek a pocitů, které k ním máme, si dáváme různé závazky, jakože tohle nikdy neudělám, tohle nikdy neřeknu, tomuhle budu vždycky věřit. To jsou závazky, které si tam vytváříme sobě. My ale často se dopouštíme i toho, že si vytváříme závazky k jiným lidem. Já tady uvedu jako jeden takový, je velmi jako jednoduchý a i teda zjednodušený příklad, ale děje se to v různých stavech, nebo vztazích a stavech taky. Když třeba v partnerském vztahu partner vás opustí a opustí vás v době, kdy ho ještě milujete. To znamená, kdy to nesete jako velmi těžce, vznikne tam ve vás nějaké zranění, které si zpracováváte a vy v rámci zpracovávání toho zranění vytváříte myšlenky, kterými se snažíte pomoci si v té situaci. A napadne vás třeba, a to vím to jako ze své soukromé té praxe osobních konzultací, to opravdu děláme všichni velmi často, že si přejeme, aby ten člověk cítil to, co my. Přeju si, aby cítil to, co cítím já, protože máme takovou představu, že když ten člověk ucítí to, co cítím já, tak mě lépe pochopí. Nebo když třeba někoho milujete a on vás ne, tak si strašně přejete, aby vás miloval tak, jako vy milujete jeho, aby to pochopil, aby to cítil. To vůbec jako nemyslíte zle. I v rámci toho třeba rozpadu toho vztahu, vy to nemyslíte zle, že si přejete, aby ten člověk cítil vaši bolest, protože máte pocit, že by vás tak lépe pochopil, že by vás to možná, kdybyste tu bolest s ním sdíleli, méně bolelo. Jenomže těmihle myšlenkami ve skutečnosti vytváříte touhu po pomstě. Jo, ona to je vlastně skrytá, no, jako upřímně někdy to děláme i méně skrytě, jo. Někdy tak přejeme si, aby ten druhý člověk cítil to, co my, aby ho to tak bolelo jako nás. Je to jako přímá touha po pomstě, i když to tak nenazýváme. Ale i když to takzvaně myslíme dobře, tak ve skutečnosti vlastně toužíme po odvetě. To znamená, že toužíme po tom, aby ten člověk cítil stejnou bolest, stejný smutek. Jo, je zajímavé, že málo kdy máme tu potřebu, aby člověk cítil stejnou radost, jako my. Tu tak nějak automaticky sdílíme, ale když s námi ti druzí nezdílí, tak nemáme tu potřebu jim tam spát za každou cenu. Jo? Ne, tak to, fakt tomu se lze pouze zasmát. Tam není vůbec nutné se za to nějak jako trestat, týrat nebo se na sebe zlobit. Jo? Prostě to děláme, protože je to způsob, kterým hledáme úlevu v té dané situaci. Často si ale vlastně neuvědomujeme, že když si přejeme, aby ten člověk cítil to, co my, tak si tím vytváříme závazek ke svému životu. Protože karmický závazek. Jo? Karma není trest ani odměna. Karma je souhrn příčin a následků. Karmu tvoříte každým svým rozhodnutím a taky si ji okamžitě odžíváte. Opravdu většina karmických závazků se týká tohohle života, toho, co žijete tady, každé vlastně vaše rozhodnutí vytváří nějakou energii,
a tu energii si potom slíznete v dalších dnech. Jo. Karmu tvoříte každým rozhodnutím a hned ji zase žijete. To je prostě, to se pořád točí, to se pořád točí. A teď, když si přejete, aby někdo cítil to, co cítíte vy, tak vytváříte k tomu člověku určité pouto. Utváříte tam závazek a nezbyde vám nic jiného, než si to odžít znovu. Jakým jediným způsobem se může stát to, co si tak silně přejete? Ono, když vám to proběhne hlavou jednou, dvakrát, tak je tam té energie v téhle myšlence ještě poměrně málo. Když na to ale myslíte často a když k tomu ještě nasednou tak silné energie, jako je třeba sebelítost, nebo lítost, to znamená, když jako litujete sami sebe, litujete té situace jako takové, je vám líto, že to dopadlo tak, jak to dopadlo a hnípete se v tom s prominutím právě s tím, kdyby on věděl, jak já se cítím, kdyby to pochopil, kdyby, jo, tak tam vytváříte závazek. Tam vytváříte karmický závazek a může to dopadnout i dně tak, že to prožijete znovu. Jestli vlastně utvoříte závazek, že se do tohohle místa chcete vrátit, protože jak jinak to může ten člověk prožít, než že to prožijete znovu společně, nebo to prožijete s jiným člověkem, který bude opakovat stejný vzorec. Jo? Protože zpátky do minulosti se vrátit nelze. Implikovat člověku, jinému člověku vlastní emoci nelze. To znamená, jak lze dosáhnout toho závazku, který jste si dali. Jedině tak, že prožijete novou situaci, která zopakuje stejný vzorec prožívání. Není to zbytečný? Když to takhle říkám, tak jasně vidíme, že to je zbytečný, že? Přesto to děláme. Přesto to děláme a pak to taky žijeme. A pak se divíme, že se točíme v situacích, které jsou si navzájem podobné jako vejce vejci. A říkáme si, proč si pořád do života přitahuju stejný lidi? Proč se pořád rozhodu s prominutím stejně blbě? No, protože jsem si vytvořila jakýsi závazek, že a je to tam. Určitě každý z nás si vzpomene na některý závazek, který takhle úžasně spáchal ve svém životě. Ale věřte tomu, že je mnohem víc těch, na které si nevzpomenete. A není nutné si na ně vzpomenout. Ono totiž všechno tohle lze ukončit takzvaně bezpodmínečně. Karmický závazek je tedy jakýsi druh energie, řekněme, který člověk vytváří vlastní myslí, vlastními rozhodnutími a myšlenkami, které někam směřuje. A tyto závazky, jelikož jste si je vytvořili vy, tak jediný, kdo je může zrušit, zase pouze vy, jenom tím, že chcete. Na to není nutné mít žádný přesný návod. To vám nemusí nikdo napsat, jak přesně to udělat, co máte říct. Vy jste si ty závazky udělali, platí pro váš život, to znamená, že zrušit je můžete vy svým vlastním rozhodnutím. Když si uvědomujete konkrétní situaci, ve které jste takovýhle závazek stvořili, tak můžete se jakoby vrátit v projekci nějaké vizualizaci do té situace a vědomě opravdu si říct z té pozice ducha, tohle ukončuji, tohle dál nebude trvat. Ukončuji to, chci, aby to skončilo, beru svoje slova zpátky, tento závazek ruším. Třeba těmito slovy můžete zvolit jiná, to jsou vaše slova, je to váš život. To děláte vy sami sobě. Protože ale, jak jsem říkala, napácháváme spoustu závazků, aniž si je uvědomujeme, tak je docela užitečné a zdravé jednou za čas udělat takzvané bezpodmínečné ukončování všech závazků. Úplně ideální je to na jaře, já nechci to teď slibovat, ale pokud to půjde, pokud mi to tam jako pustí, tak bychom se tomu mohli věnovat buď to v Beranovi nebo Bíkovi. Ono totiž tam je ideální na to navázat hned skládáním nových závazků. Ono, jestliže chci ukončit všechno, je potřeba ukončit všechno, to znamená i to hezký. Jo, a my děláme i hezký závazky, takže závazek ke světlu, závazek sám k sobě, ke své síle, že říkáte věrnost sobě, jo, věrnost sobě, věrnost své síle, závazek ke světlu, když si volím cestu světla a tak dále. To jsou také závazky, které děláme. A ty si chceme ponechat. Jestliže ale chci ukončit závazky, které mi škodí a nejsem schopná si vědomě všechny vybavit, což nejsem schopná si všechny vybavit, to je normální, tak můžu ukončit všechno. To znamená, že sama sobě dovolím, tam je možné to provést trošku obřadněji, opravdu si k tomu udělat takový klidný rituál, může se to dělat i ve skupince, je dobré k tomu si pozvat třeba Archanděla Michála, který může
se svojí energií ještě zesílit ukončení těch závazků, které byly hodně propletené třeba se závazky jiných lidí. A tam opravdu si požádáte vlastně o ukončení všech závazků, které byly utvořené vaším jménem. Já už jsem k tomu, myslím, návod jeden dávala v některém ze svých videí a mohu vám tedy slíbit, že s jarem letošního roku to zase někde zopakuju. Ale teď je spíš dobrý si to tak jako připravit v klidu. Ono opravdu tam je ideální po ukončení těch závazků hned si udělat závazky nové a to se dělá nejlíp v nové energii, energii jara. Takže ten březen, no, spíš až po jarní rovnodennosti, po té ekvinokci. Oni ty energie těch rovnodenností jsou dost náročný, hodně náročný, mnohem náročnější než slunovratové energie. Takže je dobrý spíš tu rovnodennost nechat projít a po té rovnodennosti ten březen, duben, ještě i klidně květen, jsou úplně ideální potom měsíce na to tady to očištění udělat a stvořit si, založit si tam nové závazky. Takže když to půjde, tak se třeba potom na jaře společně můžeme na to podívat a zkusit tam nějaký, stáhnout si tam k tomu nějaký návod, třeba v tu danou dobu. To jsou karmické závazky. A potom jsou karmické vzorce. Karmické vzorce v podstatě je, my víme, že máme nějaké vzorce v sobě, v genetické paměti, vzorce chování, vzorce myšlení. A řekněme, že ty, které jsou tam nejčastěji žité a které se opakují třeba v daném rodě, lze považovat za vzorce karmické. Čili každý jedinec ví, že má určité vzorce, které v tom rodě se během tohoto života velmi silně objevují v jeho životě. To jsou takové ty vzorečky, které naši předkové vytvářeli svými silnými postoji, svým strachem, svojí vírou, svým přesvědčením, někdy i samozřejmě odvahu a odhodláním. Ne všechny vzorce jsou negativní. Jo. My se většinou zabýváme tím, co nám vadí a co chceme změnit, ale ono je tam i spoustu toho dobrého, co nás posiluje, co nám dává víru, sílu, odhodlání. A protože to ale měnit nechceme, tak o tom se většinou tak často nebavíme, že? Takže ty karmické vzorce, my to všichni známe, jsou to opravdu takové ty hodně často žité v tom rodě a každý rod má něco, i když v rámci lidstva je to dost podobné. Potom, jakým způsobem s tím pracuje daný jednotlivec, má zase už vliv na jeho život a může si to samozřejmě ty určité vzorce posilovat a když je posiluje, pak je karmicky vlastně předává zase potomkům. To je individuální záležitost, ale to, co my máme možnost vnímat v širších souvislostech a mnohem víc do hloubky v letošním roce obecně, je karma lidstva a karmické vzorce, které nese celé lidstvo. A to je téma, které se teď v období ryb může začít výrazněji ukazovat. Je to i proto, že během období ryb nám také už začne plně vlastně, no to rovnodennost, je potom už s beranem, ale já to tam cítím už v těch rybách, že ta sedmička narůstá. Vůbec mě letos překvapuje, jak moc ta energie sedmičkového roku už je aktivní. Jo, opravdu je aktivní. Už teď během vodnáře se ta sedmička, respektive energie, čísla 7, což je efektivita, určitá nutnost a schopnost analýzy a syntézy a práce s prioritami v rámci nějakého přeorganizování vlastního života, tak se tam opravdu objevuje velmi silně. No, sedmička je silné číslo, ono se dalo očekávat, že se prosadí velmi brzy. A v průběhu toho konce února a potom března, protože většina rybího období se odehrává v březnu, to může být už opravdu velmi silné. Takže lze očekávat, že i energie roku 2023, ty sedmičkové energie, můžeme už v tom období ryb pociťovat velmi silně. Co je v podstatě možné říct o těch rybách, když teď se na ně podíváme už teda celkově, tak jak jsem říkala, období ryb, energie rybí je energie filozofů. Řekněme, že tam je možné použít takové jedno schéma. Pořádek v hlavě znamená pořádek v životě. A udělat si pořádek ve svých vlastních myšlenkách, to je vlastně to, k čemu nás vede i ten sedmičkový rok. Ta analýza, syntéza těch vzorců, způsobů myšlení, způsobů chování, ale nejenom na té individuální, ale i na té úrovni lidstva. My můžeme více vidět pod povrch toho té lidské
mentální úrovně, řekněme, lidského kolektivního vědomí. Můžeme více vidět ty souvislosti, z čeho vychází to paradigma, podle kterého stále ještě většina lidí žije. Já se tady vrátím znovu k tomu, že my jsme teď v období ryb a v období ryb nám může více vylézat celý věk ryb. Celé to dlouhé několik tisíc let trvající období, kdy celá planeta byla v tom kvadrantu energie rybí. Celé období ryb bylo ideálně nastavené, protože ty ryby jsou tou energií filozofů, k změně duchovního stavu lidstva. To znamená, že tam bylo, ty energie byly velmi nakloněné tomu, aby se lidstvo duchovně posunulo. A v období ryb se mohlo to lidstvo duchovně posouvat skrze filozofii. To znamená opravdu poměrně klidně tím, že by si lidé udělali pořádek v hlavě, srovnali si priority a tím by mohlo dojít k obrovskému posunu v tom duchovním vývoji lidstva. Nedošlo k tomu. Z mnoha různých důvodů k tomu nedošlo. A samozřejmě ale nikdy není pozdě. Každý jednotlivec se může duchovně posouvat kdykoliv. A jako lidstvo máme možnost se posouvat kdykoliv. Jenom v těch jiných energiích k tomu budou používané jiné nástroje. To znamená, jestliže v období ryb bylo možné ten duchovní vývoj lidstva provést skrze filozofii, prostě řekněme, když to velmi zjednoduším, pouze skrze myšlení. Mohlo to být v té vodní energii ryby takový hladčí. Tak mohli jsme tam jako být s tím tak proplout, jako ty rybičky. Jo. Když to v tom období vodnáře, v kterém jsme teď, ve věku vodnáře, to půjde s větším kraválem. Jo, ano, to je to, co ten hlavní rozdíl. Ve věku ryb to mohlo proběhnout tiše. Když to ve věku vodnáře to půjde hlasitě. Prostě vodnář je bořič. Vodnář je energie, která boří zdi, strhává věže, ruší hranice, ruší bariéry a někdy dost hlasitě. Takže to vlastně vidíme, my to teď žijeme, že opravdu ta situace jakoby i v rámci nějakých globálních událostí se prostě vyhrocuje. A ono je to nezbytný. Jo? Protože jsme tak dlouho přetáhli tu hru, kterou hrajeme, že už je nezbytný jako hodně zalomozit, aby si co nejvíc lidí uvědomilo, že už není potřeba hrát tu hru, kterou jsme začali hrát kdysi dávno a byla nutná, teď už je prostě není potřebná. Já se teď vrátím k tomu paradigmatu druhého tisíciletí. Tady je toho strašně moc těch informací, které by tady bylo možné podat je na mnoho hodin povídání. Já se pokusím to jak jsem říkala, zkomprimovat, aby to bylo srozumitelné. Tím pádem to budu ale velmi zjednodušovat. Jo? Takže zase zkuste to vnímat tím srdíčkem, protože já tady potřebuji opravdu ty spoustu těch informací zjednodušit a upřímně řečeno jsou tam i informace, které nejsou úplně vhodné do veřejného prostoru, jo? Které jsou opravdu vhodné do nějaké skupinové diskuze, kde je možné ty názory okamžitě porovnávat a kde ten pád těch věží, vnitřních věží, v tom vnitřním přesvědčení, které nám to působí, je možné také hned nějakým případem způsobem ošetřovat nebo léčit. Jo, léčit, to je další, co mi tam ještě jde, že opravdu ta energie, která je rybí, ta rybí energie v tom období teď, je, jak jsem říkala, je to takový vzrušený to období, ale my to vzrušení můžeme vnímat jako léčení. Jo? Takže teď zpátky k tomu věku ryb. Celý věk ryb, jak jsem říkala, byl určen především k vývoji duchovního těla člověka. Tak jako teď období vodnáře je určeno k mentální transformaci. A, tak na začátku období ryb, což je několik set let před naším letopočtem, se lidstvo jakoby, řekněme, objevil nástroj, skrze který mohlo být dosaženo toho duchovního vývoje tou cestou filozofie. A to je kristovské učení. Kristovské učení je třeba oddělit od křesťanství, protože křesťanství, tak jak ho známe dnes, vzniká až ve 4. století našeho letopočtu.
A v tom druhém tisíciletí se s dalšími monoteistickými náboženství stává vlastně státním náboženstvím a základním manipulačním nástrojem pro lidstvo. K tomu se ještě za chvíličku vrátím. Teď zpátky na začátek období ryb. Čili tam někde na začátku období ryb, tam není vůbec nutný přesně sahat do období a postav a tak dále, jo, ale zhruba teda několik set let před naším letopočtem, protože ten vývoj byl pomalý, je nutné, aby byl pomalý a probíhá ve skocích. Lidé dostali, řekněme, možnost pracovat s novou filozofií, novým způsobem. Ne poprvé, protože kristovské učení v té době na začátku věku nepřichází lidstvu poprvé. My tu základní myšlenku kristovského učení můžeme vnímat v celé řadě starších filozofií a starších třeba řekněme i náboženství nebo filozofických směrů. U některých starých filozofů, klasických starověkých filozofů nebo starověkých náboženství. Podstatou kristovského učení je vlastně to, co se snažíme žít teď v úrovni rozvoje duchovního těla. Já se to pokusím říct co nejjednodušeji. Řekněme, že podstatou kristovského učení je rozpomenout se na to, kým jsme. Rozpomenout se na božskou podstatu, nás samotných. Podstatou kristovského učení je uvědomění si svého původu, své neoddělitelnosti od Boha a svého vlastního božství. Kristovské učení nám v podstatě říká v základu toto. Nehledej Boha nikde venku, nepotřebuješ Boha k tomu, aby tě soudil a trestal. Nepotřebuješ prostředníka mezi sebou a Bohem, protože ty seš Bůh. Bůh není bytost, Bůh je ve všem, Bůh je všechno. Bůh je obsažen v každé částici, v každé buňce a v každém atomu tvého těla. A tím ty jsi Bůh. Každá tvá myšlenka je myšlenkou Boha. Každé tvoje slovo je slovo Boží. Ty jsi Bůh a jsi tak tvůrcem, tvůrcem svého života. Na to si vzpomeň, k tomu se vrať, uchop své vlastní božství a staň se tvůrcem svého vlastního života. To je podstata, opravdu velmi zkomprimovaná podstata kristovského učení. Je to rozpomenutí se na původ sebe sama, na původ všeho ve vesmíru, na to, že vesmír je bytí a Bůh je tím bytím, že je tou existencí samotnou, že smyslem života je život. Smyslem života je být, existovat, uvědomovat si svoje bytí jako svoje božství a naopak svoje božství jako svoje bytí a s tím samozřejmě spojenou zodpovědnost za svůj život, za rozhodování, za svá slova a za své činy, protože každé moje slovo je slovem božím, každý můj čin je činem božím, protože já jsem Bůh, Bůh svého života. A tohle je princip. Tohle je princip, který vede k nárůstu vědomí, který vede k převzetí zodpovědnosti za svůj život. Ovšem takto vědomý člověk, takto duchovně rozvinutý člověk nepotřebuje vládu, nepotřebuje zákony, nepotřebuje pravidla, vnější pravidla, protože je zodpovědný za svůj život a je si vědom i své interakce s ostatními lidmi a jedná s vědomím. S vědomím, tam máme svědomí. A prostě to lidé, kteří mají potřebu vládnout a dávat průchod své touze po moci, nemohou potřebovat, aby se lidé ujímali vlády nad sebou samými, aby si uvědomovali své vlastní božství a spojovali se skrze své tělo s božstvím v sobě. A tak s celým vesmírem, který je tím Bohem. Bůh je v nás a kolem nás je všude. Je nekonečný. A zároveň konečný tím, že tam, kde všechno končí, tam to zase začíná. Tohle všechno jsou myšlenky, které nám teď přicházejí a nejsou nové. Jsou pouze nám znovu připomenuté. Je to vlastně podstata probuzení a toho vědomého žití, že se k tomuhle vracíme. Že se rozpomínáme na to, co jsme vždycky věděli. Proto se nám často uleví, když tahle slova slyšíme, protože naše duše to ví. Ona to ví. Ona to vždycky věděla. A vrací se k té
k tomuto vědění, k této fázi. Tato filozofie, která znova přichází velmi silně jako proud toho raně křesťanského, respektive předkřesťanského, kristovského hnutí, v době tedy několik set let před naším letopočtem, tam je ten proud velmi silný. My můžeme pozorovat v této době celou řadu velmi silných osobností, které byly takzvaně nositelem Krista, kteří šířili tuto myšlenku. Samozřejmě nás napadne jako nám nejznámější nositel Krista Ježíš, také jeho matka, jeho sestry, jeho další spolupracovníci, řekněme, celá ta skupina, která potom samozřejmě celý ten příběh je zneužit v křesťanství, ale jsou to i jiné osobnosti. Já jmenuji jednu, která vás možná překvapí, ale opravdu výrazným a významným nositelem Krista byl Alexandr Makedonský. Zhruba 300 let před Ježíšem. Jeho učitelem byl Aristoteles mimochodem. A vliv Alexandra Makedonského na tehdejší život, tehdejší svět byl obrovský a ten vliv potom trval ještě další desítky a stovky let. A to, že byl vojevůdce a že bojoval s mečem v ruce, tomu nějak nebrání. Ano, protože ta filozofie, byť vede člověka k míru, nevylučuje využití prostředků, které jsou, řekněme, běžné pro danou rozumovou, mentální a i celkovou úroveň lidstva v té dané době. Jo? Takže tady já jenom tohletoho tak malinko se toho dotýkám, abychom si při tyhle informace bývají, tak jak to mám právě při práci ve skupinách mých, velmi osvobozující. Když se uvědomíme, že to není žádná složitá věda, že to není nic nového, že to je něco, co známe jako lidé, jak jsme neustále recyklovaní v těch tělech, tak to známe, náš duch je součástí toho jednoho ducha, toho vědomí. No, Bůh je to jedno vědomí, které je ve všem. V každé částici, která vzniká, je kousek toho vědomí. My máme v sobě spoustu těch částic, atomy a buňky. Každá z těch částí má kus toho vědomí, kus toho božského vědomí. Naše duše má další část toho vědomí, má svoje vlastní vědomí. A tak dále. Náš duch, jako duch lidský, je složený z celé škály malých duchů. Malých jsou částeček vědomí. A všechno se to nakonec vrací do toho jednoho a neustále z toho zase vzniká. To, co zaniká, znova vzniká. Ta nekonečnost je tam prostě daná. A všechno se to pořád hýbe, všechno je to pořád v pohybu. Ti z vás, kteří dokáží se podívat na vesmír, čili na bytí srdcem, bez očí, tak to vidí. Tu úžasnou škálu neskutečných tvarů, barev, souvislostí, dimenzí, ale jakmile do toho dáme rozum, chceme to pochopit nebo nakreslit, tak je to pryč. Náš rozum na tohle vůbec nedosahuje. A to nevadí, to jako vůbec ničemu nevadí. Tady jsem jenom chtěla ukázat na tomhle příkladu, že celé to období ryb mohlo probíhat právě skrze tu filozofii kristovského učení. Já si netroufám říct, že míru milovně, jo? Že by to jako šlo bez válek a tak. Myslím si, že tehdejší úroveň mentální, rozumová a celkově jako vývojová lidstva by neumožnila úplně klidný průběh, ale přesto to mohlo probíhat plynulej, řekněme plynulej. No ale nestalo se tak. Těch důvodů je celá řada, ale já se teď přeskočím tisíc let a přeskočím až do druhého tisíciletí. Celé druhé tisíciletí vytvořilo totiž velmi silné paradigma, které my si jako lidstvo přetahujeme teď do toho období vodnáře a pořád ho uplatňujeme v tom, jakým způsobem se díváme na sebe sami a na svět. To druhé tisíciletí je zcela jednoznačně v diktátu monoteistických náboženství. Monoteistická náboženství jsou náboženství s jedním bohem. Pro nás vlastně ta nejzásadnější jsou judaismus, křesťanství a islám. Křesťanství, judaismus, my úplně nevíme, kde má kořeny. Nevíme, kde má kořeny judaismus, ale velmi pravděpodobně se dá říct, že v době Ježíšově třeba už judaismus nemá se svými kořeny téměř nic společného. Křesťanství vzniká zhruba v tom čtvrtém století, zhruba vzniká v polovině čtvrtého století našeho letopočtu v Byzanci. Islám vzniká rokem 622, rokem Hidžra. To znamená, to první tisíciletí
vlastně je tam jasně vidět, že se v tom období ryb opravdu projevuje ta energie, která je vhodná pro to filozofování. Jo? Takže vznikají opravdu nové filozofie, ale vznikají bohužel pro nás dneska zpětně jako náboženství. Ale v tom prvním tisíciletí mají ještě menší vliv celkově na vytváření toho celkového, celosvětového globálního paradigmatu, světonázoru. Protože stále je ještě velmi silná i celá řada jiných filozofií. Řekněme přírodní náboženství jednotlivých kmenů, Slovanů, Keltů, případně Germánů. Ano, až do 8. 9. století, kdy Evropě vládnou Slovani, tady převládá jejich filozofie, jejich úhel pohledu na svět, také jejich náboženství, bohové a bohyně. Vlastně ta přirozená náboženství, tady ta kmenová, jsou politeistická, vždycky pracují s více bohy, také bohyněmi, a tím vlastně velkým množstvím bohů dávají prostor tomu, že je něco nad tím. Třeba sám člověk v té roli toho boha. Jo? My můžeme tohle velmi silně pozorovat u vlastně do dnešní doby vlastně nejsilněji proudícího politeistického náboženství, což je hinduismus. Ale zase tam ty kořeny jsou jiné, než tak, jak vnímáme hinduismus dneska. Jo? Navíc upřímně většina toho, co ví většina lidí o hinduismu, je přepasírováno přes Spojené státy 60. let. Takže k nám nech přichází z východu a ze západu. Jo. Ale to je jedno, to jenom tak občas na to narážím, že lidé mají takovou představu vlastně o tom hinduismu, ale je to převzaté přes západní filozofie. Jo, přes filozofie západu. No a to je jedno, to je tak jako bokem. Já se vrátím k monoteistickým náboženstvím, protože ta monoteistická náboženství mají jedno společné. Jedna, která klasická teologie by řekla, že na sebe navazují, já řeknu, že se vykrádají navzájem. A ta myšlenka je všude stejná. Ta myšlenka je naprosto stejná a to je ten monoteismus, to znamená, že je jeden Bůh. A ten Bůh je devalvován na bytost, která je soudící a trestající. A vlastně všechny tyto filozofie náboženství potom uchopené církvemi, které se stávají hlavní mocí, směřují k jednomu jedinému, a to je udržet člověka v pocitu viny a strachu z trestu. A je úplně jedno, jaká je tam původní myšlenka, jaká je ta vomáčka okolo, jaký jsou tam legendy a příběhy, protože ty legendy se stejně navzájem vykrádají a jsou jenom pootáčený podle potřeby daného náboženství, dané filozofie. Ale ta myšlenka, ta základní filozofická stavba všech monoteistických náboženství je stejná. Udržet člověka v pocitu viny a ve strachu z trestu, protože Bůh je bytost soudící a trestající. To je devalvace Boha. A to je stejný, to je úplně stejný. Jo, jenom je tam jiná, jak říkám, jiná vomáčka okolo. Já vám teď zkusím na takovým jednoduchým příkladu vysvětlit, jak fungují tyto velmi těžké manipulační mechanismy. Ten způsob fungování je neskutečně jednoduchý, ale vysoce účinný. Vidíme to, třeba fungovalo to celých tisíc let. Celé druhé tisíciletí je lidstvo zcela pod nadvládou tady těch náboženství. Jo, v 11. století se křesťanství stává státním náboženstvím, když se budu držet křesťanství, to se nás tady středoevropanů týká nejvíce a jede to tisíc let. Fungovalo to tisíc let. Jo, to není málo. To lze jako svým způsobem obdivovat. A ono to pořád trvá. Ono to pořád trvá i v těch nových energiích, kdy už můžeme novým paradigmatem tvořit novou zemi, tak nám to jde obtížněji, řekněme, protože stále většina lidí, jako celé lidstvo, jako celek, ulpívá na tom paradigmatu stvořeném těmito náboženstvími. A teď ten příklad, jo? Jak to funguje. Já použiju takovou šamanskou techniku, akorát tam změním objekt. Takže představte si, že vám někdo řekne ráno, jednoho dne, dneska můžeš myslet na co chceš, ale nesmíš myslet na žlutej čtverec. A teď vás by nikdy v životě nenapadlo myslet na žlutej čtverec. V životě by vás to nenapadlo. Co se stane, když vám někdo řekne, že nesmíte myslet na žlutej čtverec? Budete na něj myslet celý den a večer ho máte vedle sebe zmaterializovaný, jak na něj moc myslíte. Jako fajn, jo. Takže řeknete,
To je zajímavý, kdyby mi v životě nenapadlo myslet na žlutý čtverec, myslím na žlutý čtverec. A teď se k tomu přidá druhá vrstva a někdo vám řekne, no, myslet na žlutý čtverec, to je čistý zlo. Myslet na žlutý čtverec je hřích a jestli na něj budeš myslet, čeká tě peklo a tvrdý trest. Dovedete si představit, že po tomhle nebudete myslet na žlutý čtverec? Budete na něj myslet? Budete na něj myslet o to víc? A k tomu začnete cítit silný pocit viny, že myslíte na žlutý čtverec, protože myslet na žlutý čtverec je zlo. A tím pádem začnete cítit permanentní vinu, vlastně 24 hodin denně, a očekávat trest, který přijde. Pak vám někdo řekne, že se můžete z toho vyspovídat, z té hrůzy, že myslíte na ten žlutý čtverec, tak se vyspovídáte, řeknete, že už teda nebudete nikdy myslet na ten žlutý čtverec, dostanete nějaký úkol, který si máte odpracovat, abyste teda napravili to, že jste na ten žlutý čtverec mysleli. Vy si to odpracujete, ale už v tu chvíli, kdy odcházíte od té zpovědi, víte, že zase myslíte na žlutý čtverec. 100krát můžete tomu panáčkovi říct, že ne, ale vy víte, že jo. Vy víte, že na něj myslíte hned ráno, co se probudíte, a je to poslední myšlenka, kterou máte v hlavě, než usínáte. A když vám každý týden v neděli někdo zopakuje, že nesmíte myslet na žlutý čtverec a že to je fakt hřích a že vás za to čeká peklo, tak vám to jenom posiluje. A teď si místo žlutýho čtverce dosaďte třeba jídlo. Nesmíte myslet na jídlo, když máte hlad. Nesmíte myslet na pití, když máte žízeň. A od 12 let je normální myslet na sex. Je to normální a zdravé. A každý to dělá. Každý hormonálně, normálně se vyvíjející jedinec zhruba od 12 let myslí na jídlo a na sex. Takže zkuste na to nemyslet. Kor, když vám budou pořád opakovat, že na to myslet nesmíte. Takže ono s tím žlutým čtvercem by to šlo, dokud by mi neřekli, že na něj nemám myslet. Ale tam je navíc ještě použito něco na to, na co myslet nelze, protože to je biologická potřeba. Takže když se ze základní biologické potřeby udělá zlo, a ještě vás utvrzují v tom, že myslet na to je zlo a čekávat za to trest, no tak vás mají na celý život. Když nemáte jiné informace než tyto, a lidstvo v podstatě během toho druhého tisíciletí jako běžně nemělo jiné informace než toto, no tak se to úspěšně daří. Takhle funguje monoteistické náboženství, všechno. Jo? Řeknou vám, na co nesmíte myslet a co vás za to čeká, když na to myslet budete. Z toho se nedá vystoupit. Jo. A to vůbec nebudu rozebírat titul dědičného hříchu, který se nedá obejít, protože jinak než z ženy se narodit nedá. Jo. To jsou v podstatě, když se na to díváte s odstupem, tak je to obdivuhodný, protože to je nesmírně jednoduchý nástroj, který je ale vysoce funkční. A vlastně tímhle nástrojem se podařilo vytvořit v lidech určitý úhel pohledu na sebe a na svět. Úhel pohledu, čili vlastně to paradigma, které je založeno na několika myšlenkách. Jedna, která na té existenci viny, která je vlastně nevykořenitelná, je nepřekonatelná, z té se nedá vystoupit, to znamená, vina je neodstranitelná, trest je nutný. A v tomto vnímání a vlastně v tom permanentním strachu z té viny, kdo se bojí, je snadno manipulovatelný. Je naprosto všechno zdevalvováno do dvou polarit, dobro a zlo. Viník a oběť. Viník je zlý, oběť je hodná. To už je úplně jako majstrštyk. Jo? A teď v podstatě se tam k tomu přidávají další takové úžasné myšlenky, jako třeba, že utrpení je ušlechtilé. A na základě vlastně těchto příběhů a dogmat a situací se lidstvo dostalo do té fáze, že vlastně i individuality, to znamená jednotlivci, budují svoji hodnotu na míře utrpení a obětování se. Čím víc budu trpět, čím víc se obětuju pro druhé, tím vyšší je moje hodnota. Protože svoji hodnotu vidím v očích druhých, tím, jak jsem jim prospěšná, jak jim vyhovím, jak jim posloužím, jak jsem platná, jak jsem užitečná.
Ne sobě, ale těm druhým. Jo. A už jenom pomyslet na něco jiného je opět hřích a opět by to byla vina. A teďko v tom žijeme opravdu, zejména v tom druhém tisíciletí, v tom bylo lidstvo ponořené ne po uši, ale až takhle. Jo. Takže v podstatě jakýkoliv jiný názor, nejenom, že nebyl možný, ale on nebyl moc ani dostupný. Ono jako většinu lidí ani nenapadlo uvažovat jinak. Sice tam vnímáme určité záblesky, třeba v období renesance, kdy tam je určitá snaha nahlížet na to lidstvo a vůbec na jednotlivce jinak. U nás to bylo třeba v době Karla IV. A potom později husitských válek, kde tam byly takové závany nárůstu jakoby, i třeba té duchovní úrovně českého národa. Tam českému národu v době Karla IV. Výrazně se zvýšil stav vědomí a to už nejde potom sundat dolů, to už potom zůstává. Za odměnu jsme pak obdrželi celou řadu totalitních režimů, které byly velmi náročné, ale velmi nás vyškolily, takže zase vidíme, že opravdu všechno je k něčemu dobré. To, jakým způsobem dneska tady v Čechách, na Moravě a na tom západě Slovenska vnímáme velké množství vlastně toho rozvinutého vědomí, to má také tyto příčiny. No, no, nic se neděje náhodou, nic se neděje samo pro sebe a bezúčelně. Takže to paradigma druhého tisíciletí, to paradigma, které je vytvářené vlastně existencí viny, která je neodstranitelná, toho permanentního strachu z trestu, patří tomu druhému tisíciletí. A je celkem logické, kde se to vzalo. My tím můžeme snáze pochopit ty karmické vzorce lidstva. Protože opravdu my si to právě tou svojí myslí a způsobem, jak se díváme na život a na sebe, přetahujeme teď do toho třetího tisíciletí, do toho věku vodnáře. Sice už trošku zbytečně, prostě to tak je. Je třeba si uvědomit, že 2/3 lidí na Zemi, 2/3, to je hodně, jsou stále v diktátu těch monoteistických náboženství. Křesťanství je stále vedoucí silou, islámu šlape na paty. Jo? Takže to tak prostě je. To nemá smysl se jako tím trápit nebo rozčilovat. Mě to teda občas trošku rozčiluje, protože mě to přijde zbytečný. Ale já to se nedá nic dělat. To tak prostě je. To lidstvo je momentálně v tomhle stavu. Je ale vidět, jak třeba nově se rodící generace už je daleko pro tady ty manipulátory, daleko obtížnější je chytit. Oni už se tak snadno chytit nenechají. Oni se ptají, oni kladou otázky, které jsou nepříjemné pro tyto autority, tedy na církevní autority. Jo? Takže vidět, já tam docela s potěšením vnímám, že je ta doba, kdy to náboženství bude mít ještě mnohem, nebo a církve vůbec jako ta instituce, budou mít ještě menší a ještě menší vliv na život jednotlivců, že se to zrychluje. Zrychluje se to, jo? Protože opravdu můžeme vidět, že ten tlak těch náboženství fungoval tisíc let. Tisíc let to fungovalo v plné síle a ve 20. století se to pak začalo poměrně rychle drulit. Stále tam ta síla je ale obrovská a v tom třetím tisíciletí se, řekněme, ta rychlost toho drolení ještě znásobila. A lze, doufám, a myslím si, že ano, očekávat, že to bude pokračovat dál. A tohle všechno jsou témata, která teď, během toho letošního období ryb, můžeme víc ucítit, víc uvidět. U té ryby cítit, to je takový ještě vtipný, že jo? Ona ta ryba je cítit, takže oni nám to opravdu ty city a cítit není náhoda, že to tam jako vnímáme stejně. Vnímat víc ty vzorce, ono to paradigma, ten světonázor, který vytváří ta náboženství během toho druhého tisíciletí, vytváří ty karmické vzorce v lidech. Jo? To, že vy to v tomhle životě nežijete, že nechodíte do toho kostela a neposloucháte to a řeknete si, já tomuhle ale dávno nevěřím, to neznamená, že podle toho nežijete. Protože vaši předkové, a to je velmi dlouhá řada vašich předků, to žila. Věřili tomu, měli z toho ten strach, jednali a rozhodovali se podle tohoto paradigmatu. A zanechali to ve vás, ve vaší genetické paměti. My jsme tím, čím byli naši předkové. Protože jsme v rámci vlastně fyzického těla, ale i mentálního těla, určitých aby vzpomínek té jemně hmotné části i toho ducha, recykláty. Takže já jsem tím, kým byli moji předkové. To, co oni žili, co říkali, co dělali, čemu věřili, čeho se báli, já to v sobě mám. To vytváří ty moje vzorce a programy.
A proto pořád se daří to, že tak velké množství lidí je stále pod vlivem tady těch institucí a těchto strachů, protože my jsme toho velmi plní. I když si to uvědomíme, i když to víme a víme, že se můžeme rozhodovat jinak, než nám velí tyto vzorce, stejně k tomu cítíme ten strach a co je nejvýznamnější, tu vinu. Jo? Pořád tam cítíme tu vinu. Takže i člověk, který je, řekněme, velmi zralý v této oblasti, má už se sebou mnoho zkušeností, dovoluje si žít svůj život podle sebe, podle svých potřeb, cítí k tomu často vinu, že to dělá. Protože ty programy a vzorce v nás nám velí to obětování se, to utrpení, jo? To podřízení se tomu trestu. I lidé, kteří řeknou, že ničemu z toho nevěří, když se to zpětně uvědomí, tak mnoho jejich rozhodnutí v životě vlastně je děláno na základě strachu z trestu. Z toho vyššího trestu, který přijde potom někdy. A je to docela někdy legrační, když si zpětně člověk uvědomí, že to často dělal nebo i dělá. A v tom období ryb tohle může být viditelnější, což může způsobovat určité to chvění a ten neklid, jak jsem říkala, že celé to období může být takové vzrušenější, tak to může být i z tohoto důvodu. Ono se nám totiž v tom letošním sedmičkovém roce může více dařit vlastně vnímat sebe i svět analyticko-synteticky. To znamená, že více se nám rozkládají ty jednotlivé události a situace do těch jednotlivých prvků, že se nám více daří jako zamířit ten základ, odkud to pochází. To moje samozřejmě daň, odkud pochází tenhle vzorec, proč já takhle jednám. A víc si taky můžeme uvědomit právě, že jsme i jako jednotlivci součástí lidstva a ono to lidstvo má taky své, má svou karmu, má ty své karmické vzorce. No, protože ty vzorce, co jsou žité takhle z generaci na generaci, že už se předávají úplně jako automaty, se stávají karmickými vzorci. A letošní rok nám může pomoci je více vidět, to platí pro celý ten rok, víc si uvědomovat, víc je taky v sobě cítit. Jak si toho víc všimnu? Tím, že to víc vnímám, že se mě to víc týká, víc to v sobě objevuju. A tím to potom mohou pouštět, to mohu léčit. Jo? Já mohu, nebudu léčit něco, co mě nebolí. To máme i ve fyzickém těle. Když mě něco nebolí, tak nemám potřebu to léčit. Že? Takže abychom mohli něco vyléčit v sobě, i tyto vzorce, dost často se to děje tak, že nás to začne bolet. A ta bolest nás upozorní na to, že se tam děje něco, co už nepotřebujeme, co je zbytečné a my potom můžeme to nechat léčit. Co se týká jakoby těch lidských karmických vzorců, tam je opravdu třeba uvědomovat si, že to léčení probíhá. Probíhá na té vlastně kolektivní úrovni a my se tak můžeme v tom jako svést. Uvědomit si tu tvořivou vlastní sílu, jak jsem mluvila vlastně o podstatě kristovského učení, tak to si připomínat. Připomínat si své vlastní božství, zodpovědnost za sebe a to, že člověk je sám sobě Bohem v té síle toho vlastního tvůrce. A to je nezávislé na tom, co se děje s lidstvem. Přesto pořád jsem součástí lidstva. A tudíž se mě týká i to, co nese to lidstvo v sobě. Ale nemusí mě to ovlivňovat, respektive neurčuje mě to. Neurčuje mě to tím způsobem, že by mě to nějakým způsobem určovalo, kým nebo čím jsem nebo musím být. Jo? Přesto uvědomovat si sounáležitost s lidstvem, to, že jsme součástí toho celku, je velmi důležité, protože nám to může dát větší sílu. A zároveň tak my svoji sílu dáváme tomu lidstvu. Ono to je neustále propojené. Dívám se, přemýšlím, jestli tam je, jestli jsem to podala tak, jak jsem měla v úmyslu a jakým to bude pro vás nějakým způsobem přínosné. Já bych tady jenom chtěla ještě zopakovat jednu důležitou věc a asi ji ode mě neslyšíte poprvé, ale je velmi důležité, abychom si ji uvědomovali. Ten úhel pohledu v rámci utrpení, to, že utrpení je ušlechtilé, to je ten Ježíš na kříži, je devalvace
symbolu kříže, to znamená základního symbolu rovnováhy. Nenechme si devalvovat tyto symboly. A zkusme se vracet k tomu, že utrpení je zbytečné. Protože bolest a smutek nemusí vést k utrpení. Utrpení není ušlechtilé. A budovat vlastní hodnotu na míře utrpení a obětování se je zbytečné. Přesto pokud to tak někdo má a chce to tak mít, je třeba mu to nechat. Lidstvo hraje v rámci toho paradigmatu dobra a zla takovou hru. Představte si, že lidstvo je na hřišti, kde hrajeme hru na oběti a viníky. A vlastně většina lidí tam neustále pobíhá na tom hřišti, ačkoliv hrací čas už dávno skončil, diváci odešli, pořád hrajeme. Jako lidstvo pořád hrajeme tuhle hru na dobro a zlo, oběti a viníky. Čím dál víc lidí si ale uvědomuje, že už to nemá smysl a odcházejí ze hřiště. A to je možné udělat pouze ve chvíli, kdy si člověk uvědomí to sám za sebe a sám sobě rozhodne, že už dál hrát nechce a z hřiště odejde. Přestože z toho hřiště odejdeme, pořád o té hře víme a pořád ji vidíme a pořád ji pozorujeme, protože ji hraje většina lidí. Co rozhodně nemá smysl, je vbíhat do hřiště a vytahovat ostatní hráče ze hry. To určitě mnoho z nás zkoušelo a víme, že to nejde. Nejde. Každý hráč v tom poli může sám za sebe říct, že už hrát nechce a odejít. Každý může. Ale pochopí to jenom ten, kdo to pochopí. Ten, kdo to ještě nechápe, nebo to pochopit nechce a tu hru nechce opustit, tomu to nelze vysvětlit. Pokud znáte platonovskou alegorii z jeskyní, tak vám ji to může výrazně připomínat. Je to velmi podobné. A vůbec jsem už dlouho vedena k tomu zmínit, že jak jsme teď v tom čase těch filozofů v rybách, tak právě Platón může být pro nás teď velmi platným a nosným učitelem. Přesto je dobré vnímat, že platonovská filozofie je výrazně alegorická a je potřeba k ní přistupovat z hlediska rozumového mentálního vývoje člověka 21. století. To znamená nesnažit se jí aplikovat nebo implikovat v celém jejím rozsahu, ale spíše si vzít z ní takový ten základní, já bych řekla základní esenci. Ale může být teď pro nás Platón velmi zajímavým zdrojem inspirace, takovým možná znovu obrozeným učitelem. Pokud vám to teď je blízké, je to pro vás, pokud ne, nechte to klidně být. Není to povinné. Není to povinné. No, já si teda na závěr zase vezmu karty, skoro se mi dneska ani nechce. Ale vím, že na to někteří z vás čekají. A kdo zná moji práci, tak víte, že skutečně nejsem kartářka, že jsou karty pro mě jenom jeden nástrojů. A čím dál více a více, nebo čím dál méně a méně je používám. Padl mi tam božský zásah ten. Uvidíme, co nám tady přijde. K letošnímu období ryb. Já to zkusím teď víc stáhnout do té přítomnosti, protože moje pozornost teď je roztažená těch několik tisíc let zpátky do toho paradigmatu. No. Je to někdy, i když vím, že by nemělo trápí, no, protože to vnímám jako velkou zbytečnost. Kolik lidí jako lpí ještě na tom strachu obrovským, který je zbytečný, protože vina prostě neexistuje. Jo. Ať se nám to líbí nebo ne, když se nám to může zdát podivné, tak vina je opravdu lidský výmysl, je to lidský mentální myšlenkový konstrukt. Vina prostě neexistuje, jelikož neexistuje vina, neexistuje trest. My jsme si to tak vymysleli, my jsme si to tak stvořili. Dlouho jsme v tom byli utvrzováni a opravdu velmi až jako násilně drženi. Takže si mnohdy neumíme ty situace, které kolem sebe pozorujeme, vlastně od té viny očistit. Jo. A ani nemusíme. Není nutné se tlačit do toho vnímat tu nevinu v celém rozsahu jako populace a všech událostí a dějů. Ale je velmi důležité, abychom se naučili tu nevinu vnímat u sebe. Abychom právě dokázali se postavit sami za sebe, v té vlastní síle dělat rozhodnutí, které jsou k našemu prospěchu a zároveň k tomu necítili vinu. Což je takový jako další stupeň, řekněme. A mám to jako opravdu velmi důležité. Tak co tady máme? Máme tady vyselce. A to je jako jasný, no, to je změna úhlu pohledu, tohle je změna paradigmatu. Jo? Na všechno, co se děje,
se vždycky můžeme dívat různý úhlů. A někdy prostě nemůžeme, ne někdy, v podstatě skoro nikdy, nemůžeme ovlivnit ty vnější děje. No, možná ještě, když se vrátím ke kristovskému učení, tak vlastně součástí celé té filozofie kristovského učení je také otázka na nalezení vlastního středu, středu vesmíru. Chceš, zajímá tě střed vesmíru, podívej se na svůj solár. Tvůj solár je tvůj střed a to je střed tvého vesmíru. A v podstatě i jakési těžiště, což mi tady jde, pro většinu lidí dospělých je solár i těžištěm fyzického těla. A jde mi sem, to, co mi sem přichází, posilňuje velmi silně. To, co se děje, nemůžeme ovlivnit, ale můžeme ovlivnit to, jaký postoj volíme k tomu, co se děje. A když to, co se děje v našem životě, je k nevydržení, je potřeba, abychom změnili svůj přístup k té situaci, protože tu situaci samotnou změnit nemůžeme. A o tom je Veselec. Máme najít svůj střed a udržet se v něm, najít způsob, jak sám sebe udržet v klidu a v harmonii, protože to potřebujeme a budeme to potřebovat. Ten čas, kdy to budeme potřebovat, ještě potrvá. Potřebujeme se naučit najít svůj střed a udržet se v klidu, ať se venku děje cokoliv. Budeme to ještě potřebovat. A o tom ten Veselec je tady velmi silně. Tak a ještě vytáhnu jednu kartu. Nedívat se do minulosti. Všechno, co je v minulosti, je iluze. Těžké iluze, v podstatě ta iluze té viny, to je ta toxicita. To je ta nejvýraznější toxicita, která nejvíc otravuje naši mysl. Právě ta vina, to je tak strašně, strašně silná energie. A právě tahle energie, ta energie viny, je jakoby ta nejsilnější moc, která přetahuje tohle paradigma, paradigma druhého tisíciletí do třetího tisíciletí a do té energie nové země, která by mohla být už budována jiným paradigmatem. Ale není, protože tu stále máme tu obrovskou svázanost tou toxicitou té viny. Ještě myslím, to vede říct sem jednu věc velmi důležitou. Jak jsem teď řekla, my bychom mohli v těch nových energiích, energiích nové země, novým paradigmatem už tvořit nové lidstvo. Neděje se to, protože si pořád přetahujeme paradigma druhého tisíciletí a ty energie věku ryb sem. Je to tak. Nesuďme to, jestli je to dobře nebo špatně. Nesuďme nikoho, jestli to dělá dobře nebo špatně. Ani sebe ne. Pak se tam znovu uvrtáváme v té vině. Já vnímám poslední dobou docela často takovou tendenci říkat, že vědomí lidé jsou lepší lidé. A že ti nevědomí nám to nějak jako kazí. A že kdyby byli všichni lidi vědomí, nebo kdyby ty nevědomí někam zmizeli, tak my bychom si tady krásně mohli budovat novou zemi na základě nového paradigmatu a bylo by nám lépe. Takže jako by bylo úplně super, kdyby ty nevědomí někdo smedl do moře, nebo odvez někam do vesmíru, nebo nás vědomé, kdyby nás bídali paprskem a odvezli někam jinam. Zas takhle to daleko nedotáhneme. Tohle jsou přesně myšlenky, které vedou, nebo které vycházejí z toho starého paradigmatu. Viníci a oběti. My vědomí jsme chudáci oběti těch nevědomých viníků, kteří můžou za to, že nám to jde tak pomalu a moc se nám to nedaří a je nám v tom těžko. Tohle, s tímhle se daleko nedostaneme. Když tomu budeme přistupovat tímhle způsobem, tak jsme furt tam. To jsme furt na tom hřišti. Furt hrajeme hru na oběti a viníky. Vědomí lidé, nevědomí lidé, všichni jsme lidé. I vědomí lidé cítí v sobě pocit viny. I nevědomí lidé mají touhu a dokážou jít za svým srdcem. Přestože to třeba nazývají jinak. Vědomí lidé pracují se svou myslí jinak než nevědomí lidé. Jinak. Jsme teda, řekněme, v něčem jiní, ale ne lepší. Ani horší. Prostě jiní. Vědomé žití je jiné než to žití nevědomé. Vědomý člověk více využívá vlastní vůli a více zodpovídá sám za sebe. Nevědomí méně, ale je to jiné, ne lepší nebo horší. Tohle myslím, že je velmi důležité. Často sami sebe přichytíme při tom, že v té hlavě se nám objevují slova jako lepší, horší.
Zkusme si toho všímat a tahle slova vědomě nahrazovat slovem jiný. Je to prostě jiné. Není to ani lepší, ani horší, je to jiné. Ano, a naše nová země na základě nového paradigmatu by mohla být jiná. Mohla by být jiná, ale není. Je taková, jaká je. Buďme vděční za to, že máme možnost být jiní a vytvářet nový, jiný svět. Já vám moc děkuju za dnešní spoluúčast, za napojení, které jsem dnes vnímala velmi silně. A přeji vám krásné, vzrušující a vzrušené období ryb. A někdy brzy se zase společně sejdeme a podíváme se na velmi výrazného letošního berana. Naschledanou.